Zdravím vás, jsem Roman Dietrich a působím jako realitní makléř v Olomouckém kraji. Na prodeji nemovitostí mě baví práce s klienty, s lidmi a to, že si nemovitost můžu takzvaně ošahat a poradit mu se všemi záludnostmi, které mohou při prodeji vzniknout. Svým klientům nabízím to, že jich provedu celým obchodním případem od A až do Z a nejlepší odměnou pro mne za to je spokojenost klienta. Jelikož v obchodě pracuji již téměř 30 let, není nic už, s čím bych si neporadil. Proto se na mne obraťte.